23 teda budem dělat. Dobrý, no, já si bojím se nohu vyvadat. No tak začne trošku už, jako mě teď začíná to zkusovat, tak začne jako trošku to říkat. Ok.
čeká, takže já pojedu 24 s tatou, za tátou a pak máma teda bude večera s náma, jo? A máma může jít asi úplně do tatou, jo? Dobrý, ok. Tak co bere? No, to tak jako máma se bojí to říct před tebou, nevím proč. Jo, konečně na nějaký bustu. Vole, tak já jdu čo. Já jdu takhle pro. No, tak ty taky moc pozvou tam svoje. Frošo, veš? Veš? Pojď, Pegasi! Veru, veru, čti to, čti to, čti to, veru! Půjde tam! Můžeš, Verčo? Maru, dostup, Maru, dostup! Klid, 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 klid! Sama! Fergi, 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 už reaguj na tohle! Tyrát, tyrát, Beri! Dobrý, vylez! Pojď, nastavuj si to, nastavuj si to! Pojď ven, Maru, pojď se vyjet. Pojď ven, musíš. Golman, golman, v klidu! Odvedu, dobře, pojďme dál! Zažme se jenom rychleji dostat nahoru! Hnedka si to vyhodnout, pojď se dostat! Tak to k sobě, damáčky! No, jako já jsem se taky jedno myslel, jako to učím se i já jsem jako docela ten výraz. Pergi, pojďte blíž, Pegasi! Pojď veš! Pojď, Pergi! A jdem, Merčo, je to naše! Nahoru! Jdeš znovu! Tady, hop! Beri, musíte! Ano! Ještě!
Tiško, skvěle vyvedený, jo, ale pak nahoře kvalita, buď to vem na sebe, nebo ten balon musí přijít. Nemusíš tady, jo, nemusíš. Podívej si svoje. Jenom být pod keře, pojď víc keře, tam mezi ně. Pojď si jde nahoru! Prošel, Sergi! Všude, pojď, pojď, pojď! Marťa, veš! Pojď, zkus, Bendy, zkus! Není perfektně! Občas jo, občas jo, to sám se mi tam dovedu, když je potřeba. To se vypadá, to jsem byl jednou na zápase, kde on byl. Holky, tam máte ve dvě, pozor na to, to udělali replay. Ale to nikdo nikam nepřišel. Proč to nedá ty judisty? Tak vůbec. Máš tady věce. Očevi, zkále! Oj, vraci, vraci, ale! Holky, lepší řešení, ale... Teď to dober, teď to dober! Jsi daleko, jsi daleko! Jdeš, jdeš! Když ho můžeš, navazuj! Dobírej, dobírej, dobírej! Pojď ještě nahoru! Berdi, musíš, musíš, musíš! Pojďte na oky, pojďte na oky! Ještě si potáhni, jo, Míšo? Ještě si potáhni. Víš zase, nevíš, že jsi z celého hráč? Tebe řekni mi? A to 25. jo? Pojď, prošel! 25. jo, ten společný oběd. Skvělá, otvírej, Rudo! Řekni mi názor. Otec! A nemusíme. Dobrý. Dobrá, takže já mu napíšu, že 25 bude po společný poradě, jestli budou chtít všichni se sejít. A, takže 20, ty chceš dovarovat ještě jaký datum je. Tak to dej do kalendáře. Berdi si daleko, dívej! Mega si tlač do balonu! No ne, tam nebo to, abych já si vzal dovolenou už, takže. Páda, hry! Dobře si beri tady, super. Berdi, rovnou se napad na pepe. Rozumíš mi. Jak tam budeš? Rovnou se napad. Hodničeli! No, jako já si myslím, že pojedeme po, jako právě jako 25, že jo, asi minulý rok. Jsme tak myslím byli. Si nějak nepamatuju tebe. Ty chceš jet prostě před Vánocem, ať chceš jet po Vánocích, jo? Tak jako samozřejmě by bylo lepší jet po, jako mezi svátkama. Jako. A dobře, tak myslím jako v tom týdnu prostě. Nevím, jako, co budeme dělat v tom týdnu. Má v klidu, druhej! Hej, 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 hej! Ne, nebudu. Kus! Tak ještě jednou. Mám tam nějaký dovolení, ale chci si je vybrat spíš mezi svátkama. Jo, dobrý. OK. OK. Tak. Ano, Sergi! Míša, Míša! Pojď, nevadí, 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 teď jdu, teď jde, teď jde, dostupuj! Marťa, Marťa! Skvělé, skvělé! Vám, vám, vám. OK, dobrý, dobrý! Dostup, dostup! Tak, mám to!
pojďme si víc pomoct. Zůstej na sebe. Nenech si vyskočit hráčku, ten střed máš zajištěný. Na 4-3 jedna vystupuje, pak už je to na tvý osobní zodpovědnosti. Pojďte na sebe mluvit, zatím je tu ticho. Tak pojďme dámy, silně ven! Škoda, ale dobře Simčo, škoda, pojď! Krťo, řekni si, mluv na ně! Jak to chci sehrát? Koncentrace, pojďeme! Tak jeden, pojď, hrej, hrej! Už ti hrát, ano! Tak jí pojď, tak jí pojď! Nahoru, nahoru, Miško, nahoru! A dobře, a dobře, a dobře! Měle Frany, pojď! Pojď, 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 škoda. Seber si. Jdeš, jdeš přes. Dorovej. Ovo. Tak jo. Super! Křídla! Ano! Ano, Denny! Už můžeš zůstat! Výborně, Denny! Výborně, Denny! Silně! Dohodej! Výborně, dámy! Furt tlač! Dobře, přesně! Tady, pojď! Ano! Točíme! Točíme! A dober, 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 ale, dober, ale, dober, ale! Zakry, zakry! Perky, pojď! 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 Ano! Pojď ven! Beru jenom točí tady, když to půjde hned! Super! Super! Dotlač to tady! Dotlač to tady! Pojď blíž! Pojď blíž ke mně! Noha, Frany! Ano! Perky, Perky, pojďte, pojďte! Můžeš, Perry, můžeš, Perry! Pohodený, pohodený! Vem to tam, vem to tam! Levano! Dobře, dohrej! Předníč! Bez faulu, bez faulu! Výborně! Máme, pojď! Kilovky! Dobře, teď odjetý, Perky, to je ono! Výborně, holky! I ten střed dobře pokryte, holky, v tuto situaci! Pojď to teď udržet! Koukej do hry, hlava připravená! Ano!
Ano, Maru, natahuj, pojď Maru, půjdeš vejš tu. Dobře, dobře, ještě vynavázaný, dobře navázaný, ale. Postav si, hrajem. Pojď. Pojď, jedem, Tyra! Maru, vejš! Maru! Sebe, nahoru! Staš, skvěle, skvěle! Ještě, ještě! Když oprava! Pojď rád, postav si, pojď rád! Pojď rád! Aktivně, ty rád, dale! Nenech se dohrát dolů! Zadej vršek, novej pohled! Pojď tam, Pegasi, musíme tam bejt, dale! Tlač do ní, širi! Pokrej si Maru, Ano! Dobře, ano. Super, širi! Obsaď, neperky, Peti, tam máš hračku, ale! Ok, přemýšlejme nad tím! Buďme koncentrovaný! Marťo, pojď, Marťo! Dohraju to tam! Ano! Na práce! Předá mi! Zůstaň! Perky, dobrý postavení, už to ne? Maru, Judy z poslední, jo? Nestavu se, pojď vejš, Maru. Míša! Tak pojď, Verčo! Neblíž tady! Bendy, nabídka, neblíž! Ano, vstáč! Točíme! Marťa, ho! Skvělé, Míško, tahej, Míša! Nahoru! Skvělé, dí! Pojď, vyhrej! Skvělé! Tak už pojď ven! Můžeš, Perky! Frany, odskakuj, noha! Do těla, půjde! Jdeš, Míšo, jdeš! Škoda, slíde přes tu Frany, přes ten kraj! Dobře, Simčo! Skvěle, Simo! Skvělá orientace, Simčo! Pojdem, holky, jdeme! Jedem, pláž do toho hned! Jste zklamání, že by to bylo odježdění, prostě s nasazením skutí. Pojď, Čeli! Skvělej balon, Denny! Dojdi, Bendy, dojdi! Nohy! Dobrý!
Bára! Škoda, ale dobře, jsi tam byla Simo, pohodě. Pojď se tam dotáhnout, jsi furt daleko! Pořád jsi daleko! Pojď Pergy, pojď Pergy! Miško, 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 na tahu, čas máš! Česnej! Prany pomož, sklep! Dojď ti, Elmeru, dojď Maru! Výborně, Maruško! Dobrá práce, Maru! Netka, Pergy, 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 necouvej, úplně se ho necouvej! Pravá ruka, Pergy! A pojď, vejš, proč ho blíž! Prany, vaka, nahoru, Neňo, vejš! Dotoď! Zkusme přes vesu, jo? Nemusíme hned pasovat nahoru, zkusme přes vesu vylez! Pojď Pergy! Silně! Pohodně krápe, hned to otevři! Brány nahoru, vejš! Brány, vejš! To je to! Pusti! Zakryj, ševi! Skvělá ševa! Hej! Pojď, Luco! Pojď, nic se nestalo, jeď! Jseš tam, dovnitř! Dobře, Širý! Hej! Jasná. Ale to zase ani vidíš, ty vole. Tohle fakt nemá způsob, vole. Tohle mi tohle jde akorát teraz. Miško, tahej! Nešetři krokem! Vybery! Proti! Vyhoď! Dotaď Baru! Vyhraje klidně, nic! Dobře, Pergy! Miško, kam? Pojď! Přijde ti! Raj! Mišo, netlač to vám přes ní, zoťte přes ní, znovu to otočíme! Dotoď! A zás, trvá to!
Dobrý, skvělé. Miška otvírá, Miška, Pinci hraje, ven, skvělé. Lovu si chystej, ševi, ševi, kapsička. Můžeš Pergin zavřít, zavři ale. Skvělé, to je ono. Ruži, ruži, nabídka. Doris, pojďte dovnitř. Počeli, pojď! Skvěle! Golmi, golmi, golmi! Čas, čas, to je ono! Dobře, Krťo! Pojď, srovnej si to! Ještě pojď! Pojď dál, zase si vem, zase postav! Zadenču. Oj, dobře, ale dámy. Srovnej to, zůstanem. Nastav to hned. A pojď. Pojď ale, Pergi, nejš. Chvíle, dámy. Spolu! Ano! Šup, zrychleme to! Dobře, Simo, dobře! Pojď, pojď, sebe! Na zem, ale! Dobře! Pojď, obsaď si! Miška! Tak je nedeš centrovat! Pojď to dostupovat! Holky, mluvte na sebe! Jasně zavřený, škoda! Otoč, sleduj! Maru, pojď mají dole klid. Pomoci, klidně. Dotač, Jež, pokračuj! Dobře, Veru. Dostal se tam, ale dostal pojď se tam. Pojď, podpoří, ale podpoří! Je tam sama! Dobře, neprojde. Jistý. Poky, pojďte se, ale podpoří, když pojďme v nahoru. Zakryj a hraň dál. Pojď blíž, pojďte!
Máte někde tamhle, za tvojem. Pojď dovnitř, pojď dovnitř. Vidíte tě vidět ty tetování, Luco. To samý! Nahoru pojď! Na balon! Všude na balon! A sama, pojď! Dojíždíš, Frany, dojíždíš! Pergi? Máme. Pak nemůžu. Verča, ano. Sama ještě. Pojď, Pergi, ale. Jen to zavřič, ne? Více. Pojď, Frany, neutíkej. Hop, teď. Dobře, Ružo, škoda! Dobré míč, ale Frany! Pergi, pojď! Silně! Skvělé, Dani! Jo! Podrž, prosím! Pojď, nalezem blíž! Pergi, pod stoperky! Pergi, pojď to rozběhnout! Pojď na roh! Dobrá práce, dámy! Reaguj! Dobře. Maru, jo, tady, vzadu. Vystup jedna, pojď blíž! Růža!
Taky jdeme to cíleně, ale... Myšlenka. Otoč, otoč, dívej. Bergy, musíte tam být vy připravený s prošou teď, jo? Bez toho to neozehrá. Deňo, pojďte vej. Pořád, ano. Od Frany zvykli rovnit. OK, ale vy se tam nejste schopni jak domluvit. Srazíte. Ale, o, dobrá levá. Narvat, ale po zemi! Thank you.
Perky, vejš? Podívej, kde mám hráčku. Veru, ty ne! Krťák, klidně! Nastaví se, ne, Denny, chci jít dole! Tam to rádlo už. Sama! Jdeš sama! Škoda, ale dobře, Ševi! Jedna! Vystupuj proti! Pořád! Vystupuj! Pojď všichni! Ano! Najednou nic, jo? Tak to... Najednou nic? Nebyl faul. A můžu klidně. Tak chráníme to zdraví na obou stranách. Skočí tam, pojď tam proši pro sebe! Hej! Doplň! Maru, pojď, bude to mít těžký! Berky, ale pomoží! Pojď! Líšo, pojď, ať necentruje! Stačilo, aby Líša udělala 2-3 rychlejší kroky a byla tam. Přesně, super balón, Ševi! Tlačme to dolů!
Pája a Potok se budou hned chystat po čase a pak vám jenom řeknu dvě minuty, co budete hrát. Kam a co k tomu. Jo, budete připraveni úplně dovnitř, už něco řekne. Slovo pak jenom o sobě a budete připraveni teďka v hodinu titule. Pojďte! Zadžamíť! Výborně! Pojďte, pořád blíž! Marťade! Přečtený, pojď veš! Deňo, teď! Silně, ale! Rychlý, Pojď veš!
Thank you.
Normálně si dávají dárky, to jsou Vánoce, ne? Před. Thank you.
Jasně. Tak jedem, pojďme na tolky! Pojď od začátku! Já sebe tady to přeber a nemáte tam švíjí. Tak pojďme, pojďme holky, pojďme holky! Dostatek času, když to přebírá, doktor je na dva, zakončit. Pojď to rozpojbovat, hop. Ano, Denny, ještě, pojď Hrober, hned Hrober! Hned Hrober všude! Pojď, už jsteš tam! Dře foto! Ano, skvělé dámy! Vršek, Majo, ty nejdeš proti, jo? Myslí na to, myslí na to. Pojď. Pojď, ale! Musíš teď. Beri levá ruka. A klid. Pojď, Fajo. Maru, výborně! Tak! Roberto! Hora,
Pojď si na ní potok, si na ní potok, pís na ní. Dobře, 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 ale hnedka, hnedka koukej do hry. Marti, opři to ještě o někoho, nehraj hned v finálku, nehraj hned nahoru, ještě to o někoho opři. Ještě pojď, Alpajo. Ostatní přibližuj, přibližuj, přibližuj všude! A klid, a klid. Martin, neházej tamhle ty finálky. Můžeš, teď už můžeš! Dobře jsi šla, potok můžeš, pojď, pojď, pojď po ty. Líša přechyte. Klid, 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 Deňo! A pojď, pojď prosím! Majo, tady ta třída nesmí přijít, jo? Poty, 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 na takovýhle míč nevystupuj, zůstaň na úrovni toho beka. Ano, počni, počni. Přesně. Silně. Pojďte do těla, pojďte do těla, holky, ale. Pojď, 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 p
veš? Zadá! Ještě dotla, všude, všude šicí! Pojď blíž! Jadry, pojď! Líšo, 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 líšo! Klid, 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 ale pojď rád, pojď rád, pojď rád! Hej, to Robert! Pořád, pořád si tam! Pojď, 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 pojď! A bez faulu! Jenom mi vystuj! Pojď, pojď! Teď! A nemusíš až k ním! Martin, Martin, navažte se! Hned, hop! A pojď prošlo. Doplň! Pojď ven! Pojď ven! Pojď někdo pomoc! Poty, Marťo, pojďte někdo! Dotahuj se, pohlášky jsou daleko! Dámy, skvěle. Pojď zavří, zavří zase, zavří. Zadá, pojď ti. Zadá, zadá. Klid, klid ještě. Beri, beri, beri. Pojď ještě po ty, výborně. Dobře. Pájo, pájo, jestli ty tři přijatka vodní sem, tak ale pojď vodní, vracej se vodní, měj zavřenou. Nestavu se zpátky, zavří tu stopenku a vodní pojď napadat dolů. Ne, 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 ne,
Rudí, jo. Do sebe, skvěle. Pravá, no. Dobrý. Proti! Pojď, vystupuj, vystupuj, jedna! Podej si, Domčo! Opci to, opci to jenom! Podpoří, podpoří! Pájo, zavři tu stoperku. Jo, to je ono, tady musíš být zavřeno. Tak. Můžeš, já se jdu. Jo, jo, jo. Pojď, málo nás je tady, málo nás je. Pojď nahoru, pojď nahoru, pojď nahoru. Pak jasný, že všude propadne holky. Pojďme bejš. Tada. Ano. Ano. Skvěle holky. Pojď, nevadí, stane se, stane se, stane se. Posouvej, posouvej, posouvej ještě. Přijde, přijde, Beri, přijde. Super. Ano, skvěle, vrti, skvěle. Pokrej, pokrej, Pájo. A jim pořád to stejné. Pojď, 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 výborně, opři si to. Zrychlej, zrychlej. Horně. Pojď ale podpořit i tu Marušku v pohybu! Pojďte blíž! Děvčata, Polášky, Deňa, nemůžete být nikdo sama, jo? Ve chvíli mají balo, nemůžete tam zůstat sama bez nikoho. Jedna vystupuje kraj a tři je to na tři na tři. Když nikoho nemám, tak nedám, navazuju, chci někoho. Zada! Ještě tlač, ještě tlač! Yes, yes, tady budu, máme, výborně. Zada, jo, zada, zada. On zotlač! Výborně.
Jsi offside, ne? Trefila ve na čáře skoro. A zůstaň, zůstaň, pojď blíž, pojď blíž! Ano, pochytej! Silně! Proti, poty, proti! Furt proti! Jo, můžem. Vyločí! Vždycky tak myslíte na to, aby jsem se Maru, zažála, Maru. Že budeme to dělat ve skvěle. Jasně, v létě bych tam tak, vyločí na to. Deňo, do polažky. A dáváš hned outkačko, jo? Pájo, pájo, natahuj to blíž ke mně. Pojď poty, otvěj poty. Ledná stavu liší. Pojď za míčem, ale! Dobírej to! Dobře, Beri! Pojď ven! Útože! Dohrej to, dohrej to! Výborně, Pájo! Pojď, zůstanem! Pojďte to dotahovat blíž, ať i ty dobraný míče máme šanci získat. Ano nebo ne, Myši? Dobrá práce. Nemusíš pál nikam, jo? Ty nemusíš vstávat.
Roša může do prostoru. Pojď. Potok, potok, potok! Líša naváže! Ano, Líšo! Skvěle! Dobře, holky! Hned chytej, hned chytej! Potok bereš, Neňo bereš! Všude, dohraj to všude! Dobře! Pojď jí pomoct ale! Pojď jí pomoct ale! Výborně! Máme, pojď! Pojď ještě kámo. Proč je super. To druhý postavit. Bomba. Žilová. Brandy, tak zleti. Jedna leva. Píšo, skvěle. Hned zase, dívej. Ať nezaběhne. Dobře, Dudy. Pája, tady zavři, ale. Všude, pojď. Jdeme to! Pravá! A to je vidět, takovou manka to nemě zahraje v životě do týdne. O to, kde Líša naváže, dotáhni to. Přepoty! Pojď Pájo, jenom zavírej, furt zavírej. Ano! Pájo, hnedka tady vylez, pojď. Tak. Není pravá ruka, super. Jenom proši, prostor. A pojď, Neňo. Čoské, ej! Dobře, Veru, skvěle! Tady si to postav, pojď, tady máš. Pojď nahoru. Luco, pojďme, pojď nahoru. Jo, tak dá, Líša. Pojď nahoru. Pojď. Proši, kde jste? Kájo, tam je tvoje. Když jsi špatně postavený, tak to prostě nemá šanci získat ten balón. Proti, jedna. Super, Krťo, skvěle! Pojď, Vyšek! Taky nevím. Taky. Dotač to, pohářky blíž. Tak jo. A nemá. Ještě máme, ne?
Oj, dobrá práce, holky! Natáhni to malinko, natáhni to ještě! Ještě beri, pojďte vejš, pojďte vejš! Furtlať, furtlať! Želky. Pájo, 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 pojď ven, pojď ven. Tam je nech. Tak, poty, ustuj to, ustuj to. Holky, jedna, jedna. Posunej se za chvilku na pravý křídlo, jo? Na pravý křídlo. Podrž, podrž! Tak pojď ven, pojď ven, pojď ven! Pojď ven! Kačí, postupuj! Dobře, dobře. To odstíráme? Jo. Do očí! A ty pojď na to. Stíráme! Terezo! Pojď ještě vejš.
Fajo, veš, super. Kačí, kačí, otevři to, otevři to! Pojď, pojď, poty, natahuj to, poty. Dobře, Líšo, dívej, dívej, dívej. Tlak, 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 tlak. Ono. Dobře, daty. Pojď vyhrej. Aleš, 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 Aleš. Kájo, pojď vejš, Kájo, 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 Kájo. Super. Veď to, veď to, veď to, pojďme. Koukej do hry, posouvej. Nevadí, srovnej, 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 zůstaj tady všude. Na ty polaška, na ty polaška. Kámo, pojď. Pájo. Pájo, pojď, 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 pojď. Kájo, Kájo, vejš, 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 vejš. Kájo, pojď. Na ty, pojď, můžeš, můžeš, někdo může. Tak veruč tebe. Pojď, otlač to! A jdeš, Denny. Jo, je to vidět. Dobrá práce, dobrá práce, pojď sem, pojď sem. On je to čitelný, pojďme, pojďme. Hnedka ale do obsaďme, kde máme. Tady polašku máme, tady polašku tu překytí. Super, beri. Dotač, dotač, můžu, Pájo, můžu. Tu nepojď. Neferi! Pojď naše, naše! Vpědu, vpědu, vpědu! Vpědu, Pájo, zůstaň hrana! Jenom zůstaň hrana, posunout! Pájo, to bolo ještě někdo! Musíš za tebou! Dobře, Mama, zále, zále! Zále, beri! Nene! Potoč to už! Po mně, Líšo. Nedvotoč, nedvotoč. Pojď to hoky ještě, posuj, posuj. Ano, Dudis. Bez faulu pojď, bez faulu pojď. Pájo, skvěle. A podržka jí. Pojď na ty, pojď na ty, pojď na ty, pojď ven, pojď ven, pojď ven. Pojď do souboje. Kájo, můžeš? Jo, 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 jo. Pojď, pojď, pojď. Můžem, Kájo, vejš, vejš, Kájo, vejš.
Kačí, kačí, dostupujme rychleji! Dostupujme rychleji! A pojď! Líša, Líša! Deňo, leva, leva! Jela holky! Na ty! Je potřeba se dostat na tu nejnižší polažku. Klidně nech Páju s Kájou, ať oni řešej stoperky. Ty se stáhni ale na ten střed. Výborně! Proti! Pojď na ty! Pájo, vejš! A pojď! Znova ale! Pojď to dotlačit, Kájo, vejš! Dotáhni si tam někoho! Tač ale! Pojď ještě naše! Pojď, Berem! Tak pojď, Berem, potom, máme! Pojď! Pojď přes nožku! Pojď, Berem, Kaj taky, posouvejte! Nevadí, tak to rozhodni! Podívej zase! Ano! Pojď ven! Vytlač se jedna ještě! Pojď, postav si to dole! Potýkačka natáhnou! Čas! Sleduj pohyb jenom! Pojď, nabídka! Natka! Dobře! Holky, pojď s tím dvojím míčem! Ať máme šanci dobrá! Pojď dál, holky! Je zvedu! Dobrá práce, skrpka, hop! Tlač! Doj to! Pojď to zbíráme! Pojď to zahrát! Pojď dát gola! To Dudis!
Dudis, co? Vy chcem vidět ty velryby, nebo co to je? O, dobíjej! Pojďte tam, Merčo, pojďte tam! A Beri, pojď odsaď to. Na míč někdo, ale na míč někdo musí. Dobře jste tam. A pojď, pokračuj na ty. Super. Majo, pojď. Maj, pojď. Super, tady dobře. Paráda. Merčo, víc. A naše. Majo. Mimo! Píša. Záda. A tady je. Srovnej. Já jenom chci, že tam je rozhodčí má, pak vám pomůžu sebe, aby vyčím. Na korupku tam, že to napadne si. Ven! Kryťovský, hele! Na druhé půlčasí. Bylo jasné, bylo to. Pojďte si poradit. Thank you.